shield v píči. Počkej, co? Však jsem na něho ani nemířil, co? Nási, takzvaně bysme mohli být zase doma na 2 týdny. Ale že naše třídní vdovíce mě byla nejvíc mer. To on jakoby začal se tak nějak řešit ten virus. Takže fajně byla na k***a. On se tak nějak začínal řešit ten virus. A asi týden předtím, než to zavřelo. Paní Čelko, myslíte, že nějaká šance, že by se zavřeli školy, ona? No, samozřejmě, to víš, že jo. A týden na to. Kamo, fajtí se jako, nebo... Kolik tam má hápek? Easy. Takže si klepláme, Michel. Chci tam spadnout, reálně. Ty jsi nejhorší! Uninstall. Počkej, tam není půlka boxu moji. Za zvuk. Jaký Balvin, Balvan. Jaký píč, jaký glider. Byl podkope ten zmr... To mrdám, než to podkope. Já nevím, jako v kolik bych se to bude stávat. No a rytni to, vole. Ty seš k***, to není možný. Aha, to co? Jseš psychopat? Jebeti? Money. Proč mě? Třeba Trivčab je strašný banger. Ty cringelorda, co děláš? Job, kolik jsem mu dal? More! Ne. Zabij ho, prosím. Zajebte ho, zajebte ho.
by se nastavit. Tohle je mrdá. Yes! Let's go! Tak mi tam dál kospode. Samozřejmě, že tenhle kokor musí mít to bazuku taky chvíle. Co má, jo? Dobrý. Tam někdo je? Dobrá fanámka. Typek, kdo se po mně střílí a jak se otočím, tak přestane. Největší, biggest cringe lord. Kamo! Kdo to střílí po mně do p***y? Legit ne. Vy jste tak cringe, kámo. Tady je p***s, pojď sem. To není moje. Tak se zabil, gratuluju. Vážně. Jako vážně. Máš si ten kanon, je na p***. Děláš p***, ty trosko. No to jsou hot, ty kok***. Co p***? Co to legit je za hráče? Zvládí ty kak***. Dál ten pad. Sprejuj ho, ty za mnou, sprejuj ho. Ty za mnou, sprejuj ho, sprejuj ho. Haló! Kámo, děkuju. No dobrý, gripně toho. Ho. Může se trefit ten kok za mnou? Ty jsi... Ty seš stupidní rad, to není možný ležet. Ty seš... ne, seš posížený ležet. Zvaním na tebe, ty koko.
Kolikže lidí ještě?